Hrozně jsem se na ten zápas těšil, ale bohužel nám jako týmu ten zápas moc nevyšel, takže chtěl jsem si ho užít víc. Pozitivní na tom je asi, že jsme se dokázali zvednout v tom třetím setu, ať už to bylo tím, že nás domácí už podcenili, anebo my jsme začali hrát líp, takže to je asi jediný pozitivní. Chtěli bychom být v playoff, takže minimálně 10., ale i to 10. je asi pro nás špatný, ale zatím je to tam tak vyrovnaný, že 2 výhry a můžeme být na 8. místě. No. No, hrál jsem dobře, přišel jsem do dobrý herní situace, takže to šlo samo a dostal jsem se do hry. S týmem dobře trénujeme, tak se chci ukázat. Za každou šanci, co se dostal do hřiště, tak jsem rád, abych se posunul herně.